Ještě kousek, ještě kousek. Dobrý. Jak ještě kousek? Ještě ne? Tak, povoltej. Úplně povolej. To drží, ne? Drž se toho zelený, no. Nebo tak, Ondro. Je tam ještě přisaku. Odvrátí se. Ale vidíš, tady to je. Jak je stále, tak pojď přes tu modrou, jak je ta modrá polistka. Odvážeš? Hráte se mě odvážet všechno. Ne, jenom to lano. Tak jak mám udělat? Zrubej se a zmáčkni to. Zkus zmáčknout tu modrou. Nejde? Tak je tam pojistka. Tak jeď a od vás nebo je ty tuši. neboj se, zmáčkni to, můj se. To máš jak poprvé, jo. Tak se s kým se neví. Co pájo, víte, dobrý, víc? Tak teďka jsem otočil nohama, ruce. Ale ani se teďka neprohla už tolik. Jeden špán, jo, tak rychle, že s tím malým hošičkem narazil až do toho. To je ještě špán.